Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám pro vás dneska něco od Shopkins, Happy Places edice, je to tedy pool and sun deck, je tam tedy bazén a ještě terasa, spousta malých figurek a různých malých doplňků. Je to pro děti od 5 let od firmy Moose. Tady už člověk vidí jednu tu figurku. Má tedy opravdu hezké zelené vlasy a takhle tedy ta sada vypadá, když je to postavené. Ty doplňky se dají různě rozměstňovat a tak to potom vypadá pokaždé jinak. A my to teď společně rozbalíme. Tak nejprve tu přiděláme ten bazén. Je tu dokonce i skluzavka, ta se dá postavit takhle na stranu. Pak je tu takováhle ozdobný řetěz, nebo možná jsou to taková party světla. To se dá přidat tady těmi sloupy. Tak, možná obráceně. A teď už to vypadá trošku líp, sloupy drží a tady, jak jsem postavila tu houpačku, tady by měly vlastně být tyhle schůdky do bazénu. Tyhle otvory jsem předtím neviděla a ta skluzavka může být vlastně kdekoliv. Tady je ještě tenhle malý pavilion, nebo tenhle malý domeček a už to tady mám postavené, ale vypadá to pořádně prázdně, ale to máme všechny ty doplňky a figurky. Tak, tady je ta první figurka. Má opravdu zvláštní šaty. Vypadá to jako kornout se zmrzlinou. Šaty se dají sundat a pod nimi má panenka plavky. Ty šaty jsou elastické, z takové měkké gumy a panenka má otvory nohou, dá se to postavit na takovýhle podstavec a jak vidíte, má vysoké růžové boty a nejvíce mi tedy líbí ty vlasy. Je to taková světle zelená barva a hodí se k jejím očím. Tak tu panenku postavím tady. A teď tu máme další doplňky, takovouhle růžovou nafukovací matračku, vypadá jako medvídek a ještě je tu zmrzlina, to dám do bazénu. V bazénu tady ještě nemám žádnou vodu a tahle tady je židlička, taky je tam obličej medvěda, potom je tu plavací kruh, taky je tu malý obličej a nafukovací myš, to vypadá, že by to mohl být pejsek. A ještě lehátko a tady je tady šej, koktejl nebo něco na pití. A i to pití, i to lehátko mají namalovaný malý obličej a naše panenka už sedí na skluzavce, já ještě do bazénu naliju vodu a panenka se sklouzla do bazénu a už leží na matračce, je to pěkné osvěžení a to už je všechno z naší sady. Vy mi pište do komentářů, co si o téhle sadě myslíte. Pro více videí můžete navštívit náš kanál a tam odebírat další videa zdarma. A já se budu těšit zase na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.